No, rozhodně. Geigere, nebuďte tak nervózní. Jde jen o pár dopisů, jinak o nic. Nejsem nervózní, jenom se mi klepou ruce. Tak na to ten prášek naklepejte. Grafitový. Jestli si ten tyran všimne, že mám jeho klíč. Být přistižen s farářem nad cizím milostným dopisem, to není dobré. S tou vraždou to nesouvisí, vidíte. Jde o loupež milodarů, štětec. To nemyslíte vážně. Svět je zkažený, štětec. Štětec, tak prosím. Pásku. Pásku. Loupež milodarů, to je jako okrást samotného Boha v jeho domě. Co je to za člověka? No a z těch dopisů vy to dokážete přenést? Přesně tak, desku. Desku. Neudělal jste to zlé. Díky, sestro, další desku. Další desku. Žádný záznam v trestním rejstříku. A to je zajímavé. 3 typové skupiny. Je tam i vaše? Svoje otisky jsem tam nedával, nejsem hlupák. To znamená, že dopis měli v rukou 3 lidé. Odesílatel, příjemce. A ještě někdo na něj sahal. Na tom dopise je něco moc divného. Žádný zvláštní rukopis, spíš neobratný, typicky mužský. Nechám si vyhotovit odborný rozbor rukopisu. No, to byste měl udělat. To spíš vy, jinak přijde hl.